Ve 20. díle z archivu Automotoklubu Bučovice se opět za pomocí dobového komentáře vracíme do bučovického hájku na závod sidecar crossu a motocrossu. A už je zde opět trať v hájku. Připravuje se závod mistrovství Československé socialistické republiky v terénním závodě sidecaru. Ve vloženém závodě se jede mistrovství České socialistické republiky motocyklu ve třídě do 125 kubických centimetrů. Bratři Mojkové, trojka Polívka Gažík. Jednička Peták Kamenár, 20 Novotný Lundák, 18 Kučer Hamerský Automotoklub Bučovice,
13 Haluza Matucha. V tréninku nejlépe jezdil peták s kamenárem, startovní číslo 1, Novotný s Lundákem 20, Pokorný ze Slabou 14. Závodu ukázali své mistrovské umění výsadkáři Vyškovského aeroklubu. Start 125 se nejlépe podařil Bergmanovi, startovní číslo 4. Tento také vyhrál první jízdu. Startu sidecaru se dostal do čela peták s kamenárem, startovní číslo 1. Pro následování byli 20, Novotným s Lundákem. Číslo 13 Haluza Matucha. V první jízdě sidecaru zvítězil peták s kamenárem, druzí byli Novotný s Lundákem, třetí Vrchota Vojč. I druhou jízdu 125 vyhrál Bergman. S kamenárem, druzí byli Novotný s Lundákem, třetí bratři Liškové. Celkově zvítězil peták s kamenárem, druzí byli Novotný s Lundákem, třetí bratři Liškové. Haluza s Matuchou obsadili pěkné šesté místo. Zvítězil Bergman z Náměště, druhý byl Benžala, třetí Palacký, oba z Valašského Meziříčí. Závod se líbil a jistě všichni udělají všechno proto, aby to nebyl závod předposlední.